fanoušky pyrotechniky, já vás vítám u nového videa. Tentokrát to bude unboxing na semestr 2014-2015. Teď se podíváme, tady vlastně mám, co mi přišlo. Celkově to váží asi 10 kg a cena byla 1500. To vám poté napíšu přesně do popisku videa. Takže jdeme na to. Takže jako první tady mám petardy Dragon Bomb. Dále je tady dvě římský svíce Doom Boom. Pak tady jsou petardy Super Dělobuch. Pak tady jsou petardy Dělobuch. Dále tady mám další petardy Magnum. Pak tady další petardy Jumbo. Takže vidíte, že vlastně jsem nakupoval různý druhy petard. Takže se můžete těšit určitě na nějaké porovnávání a na další videa, kde vám budu ukazovat různou sílu těch petard. Tohle jsou petardy TNT. Pak tady mám další petardy, to je Tiger Boom. Pak tady je 10 kusů petard Shogun. Pak tady mám 20 petard Bomb. Pak tady mám 40 kusů černých bomb. Ty nevím, jestli znáte, tak vypadá designově hodně dobře, tak si na ně zvědavej. Tady mám klasiku 20 petard Doom Boom, to myslím, že každý zná, to asi nemusím představovat. Pak tady mám několik krabiček pirátů se sírou po 100 kusech, takže jako s tím se asi užiju. Přesně mám jich asi 700. Pak tady jsou kulový pumy a kapone. Pak tady jsou oblíbený petardy Windowmaker FP3. A další dva balíčky Windowmakerů. Tak tady jsou petardy Zynga, to asi moc lidí nezná, jsem sám se zvědavý, jak to bude. A pak tady mám dva zapalovače, které vlastně budou mi sloužit k odpalování různý ty pyrotechniky. A pak tady mám petardy RC5 Danger. A nakonec tady mám klasiku zápalnici. Tak. To se taky k něčemu využije. Takže jak můžete vidět, tak tady mám různý typy petard. Všechno to budu zkoušet, natáčet videa, porovnávat, takže se určitě máte na co těšit. Mám toho teda docela dost, když tak vám to rozepíšu do popisku, kde podrobně ještě uvidíte nějaký ty fotky a další videa. Takže můžete lajkovat, komentovat, odebírat, jak chcete. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že kouknete i na nějaké další mé video. A zatím se mějte. Čau.